tady čau lidi, já vás vítám u našeho videa. A zase jsme taky Salt Knight. No, takže pokračujeme ve hře, kdo by neviděl poslední díl, tak se podívejte. A můžeme se na to podívat. Počkejte, je jednu věc. Je to zkusit. Vylepšeno. Cí. Takže jsme se vylepšili našeho Knighta. Ale jsme si dali zpátky naše peníze. Úplně zadarmo. Jo, wafy. Tady máme nějaký semínka, něco bychom nafinkli semínka. Ne, nemáme žádný semínka, takže jdeme dál. A uvidíme, co se v tomhle dílu stane a nestane. Stane, nestane, nový pořad na mém kanále. Takže lesní biom, super začátek. Kdy jsou lehčí ty věci, kolem toho týka s kosou. A když by se mi to nelagovalo vůbec. To si nelaguje. Dobrý. Tak. Co budí? Ahoj. Co budí? To lagím. Jo. Dobrý. Jdeme dál. Tak. Máme si pále fůlku. A pojď. Je jedna a jedna. Poté všichni. Tak. Takže jdeme si pro tu uličku. Co ní máme? Old Sniper Rifle. A do toho se přebíjí. Přebíjí. Na šestku dává tímto. Ne, nemáme na... Co to bylo? Elf nebo co? Elf jo. Takže nemáme žádný prachy, sakra. Takže na tuto bude hodně těžký. Takže jdeme do portálu si vybrat schopnost. Takže tady máme i... Ne... Aaaa! Já to kliknu dvakrát. Já to kašu lidi, já se vezmu, to stopali. Já bych nemohl zjímat, co to má ten scammer. To je hodně zajímavý. Tak, hop. Ha, jak se netrefil. Tak pojďte. Masakr jsem v Southlandu. Započal. Devil Blade, jo, beru. To je super. Já, lepší je mít na dálku a na blízko. Javelin. Jo, beru. A když nemáme, tak píč. To je super. Jo, tady tu fontánu necháme, já si napokojím. Kdo neví, proč? Podívejte se na minulý díl, tam to všechno je, nebo ty na ten první. Jo, super, kdyby jsem to nelagovalo, bylo by to asi ještě lepší. Prosím. Mobil je spoprosím. Zemňu. Pat, že? Dobrý. To si mnoho plagy! Prý! Je to prostý. Mážem. Co pojďte? Ještě tady jeden top. Okay. Tak, top. Budem potřebovat díl. Kvůli těm lagům mi to nejtěžší. To je takový jako malý challenge, ne? Že se to prostě laguje. Vím, že pro diváky to není moc dobré, ale tak je to challenge, je. Tak. Ha, ha. Aaaa! To je domorodec úplnej. Můžeš se uspočítat. Zevní. Šaman, ne, to je ultra blbej. Energy pop. Hele, dva vykřičníky. Jo, možná to bude jeden, co jsem... Jo. Jeden, co jsem jím nebo sama. Jo. Takže... To, jo, my takovém... Mama něco po mně chce, tak se nám za chvilku ozvu. Tady jsem tady zpět, jo, mama něco ohledně binga. To má hru bingo, jo. Tak pojď, jdeme na to. Bosíci. Přeste se. Ten debil. On se odpálil. Zadně, zadně! Naaaaaa! Sakra. Každopádně si to dáme ty. Revive. Zavdím. Ještě jeden, jo. Aha, jsem doma, jo. OK, super. Uzina! Super. Super, uzina. Co tady?
zit ook 3. Oei. Saminka. Super. Saminka. Kam on, pojď. Tebe potřebuji, šampionka je nejpotřebnější věc. Yeah. Já jsem sranda. Tak. Už mu máme. My se přepotřebuji. Mabaj. Ty semínka. Tady tam to, tam ty semínky jsem já vážně. Ha. Bang. Ha, dobrý. A my do portálu si vzít další super schopnost. Jej. Byl odolnost nebo co. Tak. Takže to tady máme. Takže critical šance proti imunní. Bude imunní proti ohni, to se hodí. Když uděláš takový červený kuličky, tak se to hodí, ne? A neříkejte ne, že ne, jako jo. A ne, že ne. A vidíš. Jde na že někdo vymyslí slova. Od jakých, jako teď kde vznikly nějaká slova. Já, dobře, jako, že modrá je modrá, chápete? Nebo zelená, zelená. Nebo proč mu, třeba tomu asi bude říkat čočka, nebo co? To nechápu vůbec. Ty jaký debil, to co mě navrhlo, že se to takhle bude jmenovat. Jo, to je tady nejčí svině na světě. A je moje hodí gorilla s miniganou v příštím tom biomu, ale to si nechám hodně pro sebe. Možná se nám objeví. Tak jdeme pro to, pro Česku. Jo, tady. To je plazma Eagle. Takže když se vdanky, to zkusíme. Oj. Super. Tak jdeme dál. To je příšníku. Co tady máme? Jo, se hodí, beru se. Jo, to je super. Ty šipky se vážně vyplatí. No, no z vás tomu nevěří, ale vyplatí se. Tak pojďte. Jen ale jedna, všichni radí všem. Takový aim jeho. Nenávidíme aimy tělem těch pár šantů. Ha! Jste majstr. Bužíku, nech toho. Oh shit. To je hodně dlouhý. Tu udělám cestíčku. Super. Dobrý. Zabij toho! Kde je ještě? Tady. To bylo nejdelší vejst. Tak. Půjdeme do času, kde je boss, no. Tak. You can get permanent buff. Tak, to můžeme upgradeovat ty zbraně. To se mi líbí, to možná někdy. A je. Zadně! But no hate boy. Super. Já se nevím, kdo tohle, to je vážně pěkný. Blaze, nevím, to znají to. My už známe mimochodem. Protože to nevyplatí ani jedno. Stáváme na hlavu. To pojď tam. Já. Jak ti nevyplatil, kamaráde? To je jeden další, to jsem. Oh shit. To je hajzlo. Kompresi bom, heru. Potřebuju heal. Heal jestli něco potřebuju. Co si dělá? To si mám odnažit muset přežít. Já si musím odnažit přežít. Přežít, je tady. Super. A jenom to, že tady bylo na nic. Tak ujde to!
Tak, fuu. Jdeme dál. Jestli ten to přežil, tak jsem borec. Ne, ne, ne. Nechce po mně. Jo, pesa. Super. Takže jdeme na bossa s jedním hápkem. Tejte. Ne, stromáč je to ten nejhorší za všech. Christmas tree. Odpoč. Chovám se tady za stromáčem. A je. Ale po mně. On je vážně dobrý ten stromek. Ale potřebujete na něj hromadu životu. Tak. Jak dlouho natáčíme? 10 minut. To po mně nahrá teda 10 minut. Nevšimla jste si? U mě teda jako jo. To je co je. Iron Stone blop. Takže tady něco máme. Jo, Iron Stone. Super. Co to je? Ten sto. Construction a hit. Mě zajímalo, co to tam bude. Tak. Zasadíme si první semínka. Oak tree. Zalujem. Super. Tím myslíme, že můžeme i to, jo. Super. Tak to je revolver si vezmem. No ně, super. Tak. Tak pojď. Beru si těm. Že jsem to poprvé na ovno, tak beru si těm. No a jsem tam. Může bez toho bez zbraní. Nekde se tady je. Jo, ukážu vám to, když je názorná ukázka. Jo, a Iron Stone z toho vyjde. Jo, mohlo je i holou ruko bojovat, jo. Super. Super, musíme bojovat jenom rukou, ve sranda. To je patinové jiná zvukou. A jde na nic. Takže si nemusím dát znovu tu holou úplně. Já mám. Nic, takže jdeme dál. A už se bojuju s napasným. Co to? No, tak já si myslím, že... Víš, nevím, tak jsem teď vypadat, byl tý toto. Super. A asi se jim nemám někde volvaj, ha. Jmenu já, ale prostě. Jím se taky. Aaaaaah! Kdyby tady dali i granáty, to by bylo super. Tak. Super. Tak. Tady zde demolujem. Tak. Super. Tady zase opět je vnitřní, jdeme zavět s tisíkem, který máme. Zkusím se to, co to dělá, podle nám to dá spínku, ale zkusím, co má všechno, ne? Nebo to přidáme k nám, ne? To podle mě na nic, to je podle mě dobrý, když máte na blízko zbraní. Je blízko, už jsem tam hodně. Tak, jen. A sud pro koště. Můžeme
smážit kočičku, to je super, ne? Ještě, co tohle mi napadne? To po vývojáře nenapadne. Ještě, že Čína nějaký z Číny, nebo Vietnamu, nebo vůbec, buví co? To má dobrý nápady, vážně. Já si to dohodl, stáně to dneska jmenuje se to Softnight, když jsem to jsem to zopakovala v minulý díle, že to tam jmenuje Softnight. Tak pojďte. O, mě to dalo i spíšku, jo. Tak pojď, pojďte, ejte, pojďte. Tak tady máme. Nic, úplně nic. Tady máme jednu dvojku, co tady máme. Blue Brain. Je to Blue Energy Pop. Máme... Hoho! Máme návod asi spojení Energy Popu. Super. To ani nemusím snažit, už je to je celý, že bombarduju. Je to tak, aby to nedá, že to nesmí nejde, že yeah. Takže, asi to, protože oni to asi nejlepší. To bylo mě nejčastější jako tam. Elementální ta sem. Ty svíně. Ty pohodu. Jdeme sem. Tak je to Ataško, to mi nevadí. Iron Stone. O, super, je kolečko. Pak. Dobrý, jdeme si pro tvůličku. A mám zase něco kupovat. No. No, mám brachy stejně, tak co? To je revolver. Jí, co? Ha, ha. Ha, ha, ha. Kill. Jdeme, tak začneme portálům. Nejde, co se může přijít. Tak. Jdeme dál. Kráž, jaký pouš, my si nemůžete nechat. To musíte, musíte být jít znát. Moc toho nezvládu teda. O. Prostě on naběhne, naběhnou to je všechno. Prostě uhejnout s tím, ne? Super. Elf, jo, on to dělá elf. Tak to zjistíme hned. Co to? Jo, to je vlastně to odpálím, já si to nemůžu furt zapamatovat. A vy hnice už mě serete taky. Tak. Oh. Říkám, že můžu zadávat sami sebe, že myslím, že jsem to teď viděl. Špatný aim. To pojď. Nebo jedna, jde to dělám. To je vyhrál. Tak, tady je tu hlá, tady Budenheimer. Tady bych to... Yeah. Super zbraň. Tak to má... Mě hláčka. No mentí. Ice Spy. Ho.
to neumíst toho. To je super. Tak šílená víc laser. Krasný laser. Jdu zase zase ten Descript, nebo co se to jmenovalo. A je, skalíci. Tak počte, skalíci. Ne, to jsou... To jsou tak, oni jsou skalé koní. A pak jsou ty... Tak počte. Tím pádem tam moc jako, že neumím, nejsem žádný expert. Ne, tady tady je, yeah, Timberlite. Ne, get some lumberjack. Tak. Tak pojďme dál. Ohoho, oh, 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 jak si to... To znáte, a bůh řekl. Cítí, cítí, zadní, zadní, zadní. Tak pojď, ha. Tak, jo, šel to down, jo, jo, co máme. To bude, to bude, jo, já, zrovna, strašný, sakra. No nic, takže. Ha, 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 takže, one shot, one shield. Na pohodu, jenom. Počte, počte si, klidně si počte. Teď já zabiju tam. Dříve nebo později. Tak. Co to vypadlo? Nic? Tak na mě podpůklo. Ach, jo. Tak. Ne, to se nevyplatí. Voda. A ty se odmíš osvít, že mám to dva životy. O, ty zase je to trošku. Ha. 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 Tak jdeme do portálu. Tak jo, takže please select the power device. Já myslím, že můžu najít Gym Potion v tom. Ta potion je v krabicích. To se hodí. Thank you.
hodinka tam byla tak zbolělá s tím samopalem. Jsou to nepříjemná. Víme. Tady máme zamci. Tady. Pojď vám být. Jdeme za chrání svět. Chlaj. Co dělá? O! Co dělá to? Je to přidává manu. Tak kdyby mi tedy... Jílej, to ne co! To ne, že se spoleháte na manu, tak je dost. Manu bym dost, ne ale... Jo, to je důležitější, nemyslíte? Zapište do komentáře, jestli si myslíte, že mana je důležitější než jího, nebo je důležitější. Jo, to je důležitější než mana. Já to jen to každý našel každýho týpka týhle hráče týhle z hry. Tak, jo, to tak bylo. To je to na pohodu. Tak, vezmem si. Oj, oj, frostbona. To už nebylo ani jedno. Protože, to už nebylo ani jedno. Tak, jdeme dál. To natáčíme. 26 minut. Ty kráso. Jo, to bych chybí. Energy pot. Já, musím si... Ne, nemusím. To mělo opravit, že si musím to. Jo. Jo, jdem po. To je super. To je super. Jdem po chvíta, to je super. Dlouhá dneska, stop! Díka. Daru. Jo, hodí se. To je všechny. Taky. Pápa. Ujme se v pekle všichni! Boj, jo, ty přízadní. Přední už. Ha. Pojď. Ty postavám od toho jenom zmyda. Super. Ha. Jo. To je taky... To je zmrt. Super. To by dobré bodo v další tohleto. To jdeme dál. Zabij nebo budeš zabit. Já ani nechci nic udělat na prostě. To lampy se blíží. Tak. Energy pod. On taky ho hodí. Tak to je na jedna vykřičníku. Proč ne? O! Dobre. To zničím. Bo. Ty krásko. Dej hodně. Mám se, že tady umřem! To jsem nevěděl, jsem les neměl. Jsem fakt lest neměl, to jsem dostal tásku bod, a knížky. Tyjo, škoda, ten mě bude trápit, proč jsem tam šel do prdele. Tak se podíváme, task board, jo. Wanted, King Snow Ape, challenge, more enemies in dungeon, max number of buff, weapon critical, to nechápu, to jsem nikde pochopil ty challenge. No nic, takže pokud se vám video líbilo, můžeš zanechat like, pokud jsi tu nový a líbí se ti můj content, můžeš zanechat též odběr. A pokud jsi tu, ne, pokud chceš, co to? Papers. No nic, takže u dalšího videa, čaus.